Dnes jsme do InnoGy pozvali zákazníky, aby před kamerou otestovali nový portál InnoSvět. Ten nabízí přehled o spotřebě energií a smlouvách, to vše na jednom místě. Tak a teď už je to vaše a pojďte si to vyzkoušet. Děkuju. Takže InnoSvět. Tak nejvíce se mi líbí to, že vidím, že mám prostě přehled o energii, plynu, všech nemovitostech na jedné stránce. To je pro mě takové nejdůležitější. Že je fajn, když tady máme přehled všech smluv. Nemusíme je doma nikde zakládat, ztratíme něco a máme okamžitě tady přehled. Všechno vidíš, úplně přehledné. Mi přijde strašně jednoduché tam zadat čísla a vlastně hnedka mi to řekne, jestli tam je doplatek, nedoplatek, přeplatek nebo za ten měsíc. Můžu si zvýšit, snížit zálohy. To se mi líbí. Tak nejvíce bych asi ocenila, kdybych mohla platit všechny faktury platební kartou přímo z portálu. Si myslím, že je 100% lepší než stará 24. Kdybych to měla srovnat se starou 24, tak to je nebe a dudy.